Zamlčené, nepravdivé, zavádějící informace, to je něco, co nás může snadno oklamat a přesvědčit, abychom udělali něco, co bychom normálně nedělali. A jedno z velkých nebezpečí, kterýmu denně čelíme, tak je lež. Síla lži spočívá v její schopnosti relativně snadno nás podvést a svést nás cestí a síla lži je v pokušení, že snadno začneme jednat ve prospěch toho, kdo nám lože, kdo nás oklame. Silou lože je pokušení, který nás přemáhá, pokud nejsme ukotvení v pravdě a neznáme svoji identitu. Oproti tomu, když jsme ukotvení v pravdě a když známe svoji identitu a svoje poslání, tak lež najednou ztrácí sílu a ztrácí nad námi svoji moc. A ve světě, kde se si loží, setkáváme dnes a denně, tak se spolu s Pilátem můžeme ptát, co je pravda. Ať už to myslel Pilát ironicky nebo vážně, tady na té otázce opravdu záleží. Pilát pravdu nepoznal, přestože stála přímo před ním. Ale my oproti Pilátovi máme výhodu. Máme Bibli a v ní je nápověda. A Jan ve svém evangeliu píše, že Ježíš je pravda. Která přišla na svět zachránit hříšníky. Ale dneska nebudu kázat ani na Jana, ani na Deuteronomium, který jsme četli na začátku, ale na Matouše. A dneska přichází na, na řadu pasáž, kde Ježíš čelí dňáblu a jeho lžím, a jeho pokušeníma, a jeho podvodům. On se totiž snažil odvést od jeho poslání, který spočívalo v tom, vydat sám sebe, položit svůj život za lidi aby vírou mohli přijmout život. Ježíš svou moc nezneužil ani k tomu, aby si usnadnil život, ani k tomu, aby si zařídil pohodlí nebo slávu. On se jí vzdal v náš prospěch a pokud svoji moc používal, tak to bylo vždycky ku prospěchu nějakého druhého člověka anebo pro růst Božího království. Takže já se váma přečtu Uh, Matouše 4, 1 až 11. Tehdy byl Ježíš veden duchem na poušť, aby tam byl pokoušen od ďábla. Postil se 40 dní a 40 nocí, až nakonec vyhladověl. V tom k němu přistoupil pokušitel a řekl mu: sily boží syn, řekni tomuto kamení, ať se promění v chleby." On však odpověděl, je psáno, nejen chlebem bude člověk živ, ale každým slovem vycházejícím z božích úst. Tehdy ho ďábel vzal do svatého města a postavil ho na k chrámu. Sily boží syn, řekl, vrhni se dolů, je přece psáno svým andělům přikáže o tobě a ponesou, ponesou tě na rukou, abys nenarazil nohu na kámen. Ježíš mu řekl, také je psáno, nepokouší hospodina svého boha. Poté ho ďábel vzal na velmi vysokou horu a ukázal mu všechna království světa a jejich slávu. Toto všechno ti dám, řekl mu, když padneš na kolena a pokloníš se mi. Odejdi, satane, řekl mu Ježíš. Je přece psáno, hospodinu svému bohu se budeš klanět a jemu jedinému sloužit. Tenkrát ho ďábel opustil a hle přistoupili anděle a sloužili mu. Je to příběh, se kterým jsem si častokrát nevěděl rady. Je to příběh, nad kterým jsem strávil spoustu časů, a studií a čím dál tím víc mě to fascinuje. A se říká, každý to pokušení by vydalo na čtyři kázání, ale nechci vás trápit do Velikonoc a nebo ještě díl a pak by taky hrozilo, že toho Matouše dočteme až, až někdy před důchodem. V každém případě tady ten příběh je součástí takového rozšířeného úvodu Matoušova Evangelia. Ten úvod vypráví o Ježíšově původu, o jeho narzení, o vystoupení Jana Křtitele. Našemu textu předchází to pojednání o Ježíšově křtu, o naplnění duchem svatým a o hlasu z nebe. Jan Křtitel Ježíši rozpozná jako mesiáše a Ježíš je pokřtěn, potvrzen a zmocněn duchem svatým. A nyní se setkává s pokušením a s dňáblem a získává první bojovou zkušenost. A tady na ty události se můžeme podívat i z pohledu opozice vůči Ježíšovi. Nejdřív Ježíšovi bránil Jan Křtitel s nejlepšími úmysly, aby vstoupil do toho svého poslání. Protože to, jak Ježíš přišel zachránit svět, bylo skrz sebe vydání se. Nepřišel ve slávy, nepřišel se nechat sloužit, ale přišel vydat svůj život za druhé. A Jan Křtitel uh, se mu stavil do cesty a snažil se ho uh, odklonit tady od té cesty, protože měl ty nejlepší a nejčistší úmysly. A dneska se Ježíšovi s těma nejhoršíma a nejšpinavějšíma úmysly snaží bránit ďábel. Ježíš byl po svém křtu veden na poušť a vedl ho tam stejný duch, který ho naplnil stejný duch, který potvrdil otcovo uznání jeho synovství a ten stejný duch ho teď vede na poušť, aby byl zkoušen nebo pokoušen. Občas nás totiž boží duch vede na nějakou poušť. Do ticha, do samoty, do nepohodlí, protože právě pouště místem, kde častokrát nejlépe slyšíme boží hlas. Na poušti nám zazní nejsilnější. Tam se můžeme zastavit a ujasnit si priority. A právě pouště je takový dobrý místo, kde je nepohodlí, ticho, samota a možná díky tomu jsme o to otevřenější slušit boží hlas. Ježíš si tam taky ujasňuje svoje poslání a hledá pravou cestu v konfrontaci s alternativama, které můžou být zavádějící. Duch ho vede na poušť, aby byl vystaven otázkám, co to znamená být tím božím synem a co lze od něj očekávat. Ježíš je na tu poušť veden, aby byl vystaven zkoušce. Zkouška, pokušení. To slovo má spoustu významů a může se to lišit od významu jako zkoumat s upřímnými úmysly nebo kriticky zkoušet s méně než vážnými úmysly. Může to znamenat vyhrožovat, zatěžovat, pokoušet. To slovo může znamenat klamat, svádět. Spochybňovat, pochybovat, nedůvěřovat, nebo taky něco zařizovat a plánovat. Tady to je významový spektrum toho slova zkouška a pokušení, a je to opravdu široký. V Bibli může pokušení nebo zkoušení taky odhalovat nebo rozvíjet charaktery. A proto, Jakub píše, radujte se, když na vás přicházejí nejrůznější zkoušky a pokušení. Protože zkouška je příležitostí obstát. Zkouška je příležitostí osvědčit se, projít, dát to, ukázat svůj charakter. Pokušení, kterým Ježíš čelí, tak přichází od ďábla. Není to Duch Svatý, kdo ho pokouší, je to u nepřítel. Hlavní odpůrce Boha, ten, který vede všechny duchovní zástupy temnoty. A ďábel častokrát pokouší tím, že podsouvá nějaké nápady. Nápady, který přichází a odchází. Ďábel může podsunout nápady, jak si usnadnit cestu. Nabízí nám častokrát dobré věci, abychom zapomněli na ty nejlepší. A nakonec nedostali vůbec nic. Přichází s prázdnými sliby, abychom chtěli Boží dary víc než Boha jako dárce. Slibuje jistotu, slibuje bezpečí, slibuje moc, ale většinou on slibuje a když dábel dává, tak vždycky dává jenom proto, aby bral. Slibem jistoty nás uvrhuje do nejistoty, slibem bezpečí nás ohražuje a slibem moci nás častokrát zotročí. Při Ježíšově křtu promluvil Bůh, ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si oblíbil. A duch svatý vede Ježíše na poušť, kde po 40 dnech vyhladověl, byl přišel a začal napadat Ježíšovu identitu. Opravdu si boží syn? Ono nepřišel na začátku, kdy Ježíš byl plný sil, načení a elánu. Já byl přišel, až když se objevila nějaká slabost, Přišel až po 40 dnech, kdy byl unavený, vyčerpaný, vyhladovělej. Právě když se objeví slabost, tak přichází. Neutočí tam, kde jsme připravení a silní, ale v momentě, kdy jsme unavení, zdrychání a může, může, najít nějakou nejzranitelnější slabost a do se opřít se vší silou. Po 40 dnech je každý na hranici svých sil a tehdy přichází ďábel a podsouvá nápady. 40 dní a 40 nocí mohlo odrážet 40 leté putování Izraele. Hlad Izraele i hlad Ježíše byl časem učení. Oba strávili čas na pouště jako přípravu na svůj úkol. Oba synové boží, Izrael jako národ a Ježíš, byli podle božího záměru zkoušeni a to po vrcholních zkušenostech. Jeden po vykoupení z Egypta, druhý po tom, co byl pokřtěn a z nebe zazněl hlas, který potvrdil jeho synovství a jeho identitu. Oba dva byli zkoušeni, aby prokázali svou poslušnost a věrnost při přípravě na dílo, který mu Bůh určil. Jeden syn selhal, ale ukázal na syna, který nikdy neselže. A tady v tom smyslu to pokušení Ježíše legitimizovalo, jako pravého božího syna. Myslím si, že to je taky důležité, že Ježíš byl vystaven pokušení. A že to, že to, bylo vážný. Protože Ježíš je jak naplno Bůh, tak naplno člověk. Ježíš je naplno Bůh v tom smyslu, že on je ten, kdo dokáže obstát v každém pokušení, a zároveň je naplno člověk, který mu to pokušení přichází a ohroží ho úplně stejným způsobem jako jakýhokoliv jiného člověka. A to, že on obstál, tak my z toho můžeme čerpat. A ten útok na Ježíšovu identitu božího syna, to byl právě ten útok, který přišel jako první. Opravdu si boží syn? Nezdálo se ti to tehdy, teď už je to měsíc a půl zpátky, a pak použil větu, kterou velice rádi používáme, když omlouváme svoje selhání. To už je dávno, to přece neplatí. Já byl chce, aby Ježíš kvůli hladovícímu žaludku nechal hladovět srdce, aby to vzdal, aby se odcizil Bohu. A taky chce, aby Ježíš zneužil svou moc a život si udělal pohodlnější. Aby se zajistil, tak ukaž na ty kameny, ať jsou z nich chleby. Aby svoje zaměření přesměroval z Boha a druhého člověka na svoje vlastní potřeby. Když bude mít vždycky co jíst, tak přece nebude muset spolehat na Boha ani v tomhle ohledu. Věřím, že to Ďáblovo pokušení Ježíše uh, není o tom, aby pochyboval o svém synovství, ale aby. Se věřil významu toho synovství. Synovství živého Boha, jak ďábel naznačuje, jistě znamená, že si přece může udělat všechno pohodlí, který potřebuje. Uspokojovat svoje vlastní potřeby má na to přece právo, jako Bůh. Ale ještě je tu druhá rovina. Ježíš tady v tom pokušení čelí otázce, v čem spočívá jeho poslání, jak a čím má spasit svět. A ďábel nabízí jednu možnou cestu. Dej jim chleba. Dej jim blahobyt. na je. Ježíšova cesta je ale cestou záchrany druhých skrze službu, ponížení a sebevydání. A je tam celá řada paradoxů. Ježíš je hladový, ale přesto sytí ostatní. Je unavený, ale nabízí druhým odpočinutí je král mesiáš, ale přesto platí daň císaři. Je nazýván dňáblem, ale přesto vyhání démony. Umírá smrtí hříšníka, ale zachraňuje každého, kdo mu věří. Je prodán za třicet stříbrných, ale svůj život dává jako výkupné za mnohé. Nepromění kamení v chleb pro sebe, ale svoje tělo dává jako chléb života. Tady v tom kontextu ta Ježíšova odmítavá reakce na ďábla není překvapivá. A není ani argumentační. Ježíš se nesnaží ďábla přechytračit, nesnaží se s ním hádat, nesnaží se s ním dohadovat, ukázat na nesmyslnost jeho argumentů. Spolehá se na boží slovo, odpovídá Biblí a dává nám příklad, jak se zlu postavit, protože boží slovo je mocné, Může se stát zbraní a mocí k poražce veškerých pokušení. Ta Ježíšova odpověď, že nejenom chlebem je živ člověk, tak má v sobě dvě roviny. Ta první je, že cituje Bibli, cituje Tóru, kde hospodin Možíšovými ústy připomíná, že je to právě on, kdo sytí život člověka. A zároveň ukazuje hlubší rovinu tady toho pokušení, že jídlo není to hlavní, co lidé potřebují. Jedlo není to nejpodstatnější, protože i když budou mít co jíst, tak to nutně neznamená, že budou šťastnější, že budou víc věřit, že budou mít víc naděje. Tady to ale může říct jenom člověk, který je vyhladovělý. 40-denní půst Ježíšův dodává jeho slovům o dost větší váhu. Kdyby to řekl po vydatném obědě, tak by mu tolik lidí nevěřilo. Ta Ježíšova odpověď má v sobě ale i pozitivní část. Má v sobě tu pozitivní část, že uh, neříká jenom ne chlebem, že je člověk, ale říká člověk, že je slovem, které vychází od Boha. Protože Boží slovo nás vede do skutečného života. Uh, v konfrontaci s Božím slovem přicházíme k víře, naději a lásce. Hmotné zajištění nutně neznamená lepší život. To můžeme najít jedině ve vztahu s Ježíšem. A to dokonce navzdory hladu a materiálnímu nedostatku. To druhé pokušení se odehrává v chrámu. Tam Ďábel Ježíše vezme a cituje mu Žalm 91. Ano, Ďábel umí citovat Bibli lépe než my, a když se mu to hodí, tak nás zavede i do chrámu. Ani ten totiž není zárukou toho, že budeme v bezpečí. To, že vkročíme do kostela, ještě neznamená, že budeme uchráněni od všeho zlého. Opět je zde veden útok na Ježíšovu identitu a pokušení spočívá v domáhání se práva na boží zásah. Zatanův podvod spočíval v nesprávném použití citátu v pokušení, který může snadno s božnou mysl polapit a považovat za záruku to, co naopak může víst k pokušení Boha. Přesvědč se, že jsi boží syn a přesvědč se, že tě Bůh zachrání. Jestli jim nechceš dát chleba, tak jim dej zázrak. Skoč dolů, anděle tě chytí kousek nad zemí. Bude to veliká show a spousta lidí určitě uvěří. Já byl cituje písmo a trvá na jeho doslovném výkladu. A tématem toho žalmu, který, který cituje, tak je boží ochrana. Žalmista nabízí útočiště tomu, kdo si připadá jako štvaná zvěř. Zároveň taky zaslubuje hospodinou intervenci v boji a dokonce i porážku své volníků. A to pokušení, který ďábel nabízí, tak nemusí spočívat pouze v nějakých samoučelných zázracích. Tak si potvrď svoji víru tím, že skočíš nebo, nebo tím, že z toho uděláš nějakou velkou show, že se ti nic nestane. To pokušení může být i na jiný rovině. Může to být po hlavě se vrhnout do nějakého boje za nějakou věc, která nám připadá bohuliba, možná dokonce dobrá a svatá, a tak provokovat Boha k zásahu. Teď Bůh mě přece musí zachránit, když se za něj biju tady v té oblasti. Skoč, tak skoč, teď to nic není. Na tady to místě ďábel chce Ježíše přivést jako mesiáše k pádu, Ať už jako člověka, který se rozplácne na chrámovém nádvoří, nebo jako mesiáše, který zkrachuje, protože zneužil Boha pro svoji věc. Jábel může podsouvat nápady. Může nám vložit do hlavy nějakou myšlenku. A když se něco takového stane, tak nepropadejte panice. To se dělo i Ježíšovi. Když taková myšlenka přijde, důležité je ji odmítnout. Protože když ji přijmeme, tak se stane naší součástí. Díky Ježíši můžeme odmítat všechny ty negativní myšlenky, všechno to, co nás zžírá a říkat moje bezpečí je v Ježíši, moje zajištění je v Ježíši, moje víra je v Ježíši, moje naděje je v Kristu, moje uzdravení je u Ježíše. Konec tady těch myšlenek je v Ježíši. Díky němu je můžeme odmítat. Ježíš odpovídá opět písmem, nebudeš pokoušet hospodina svého Boha znovu cituje Tóru a znovu říká, není to moje chytrost, ale to boží slovo, v jehož moc spolíhá. A poslední pokušení je pokušení moci. Ježíš se z hory rozlíží kolem a vidí celý svět jako na dlani. A právě v ten okamžik to ďábel vybalí na Jestli neduvěřuješ Bohu, že ti pomůže, tak důvěřuj mě. Čelí takovýmu faustovskému pokušení, upsat se dňáblou výměnou za moc. To nebezpečí spočívá v tom, že až příliš často si jako lidi říkáme účel světí prostředky. Když je dobrá věc, tak to přece nevadí, že tady budou nějaké vedlejší ztráty. Že ta věc je dobrá, tak by se jí mohlo trošku pomoct. Mohlo by se to trošku popostrčit, trošku uspíšit. V zájmu vyššího dobra je to v pořádku, nebo ne? Upsat se dňáblů, získat moc nad světem a potom, jestli vůbec nějaké potom bude, prosadit chválihodné reformy. Není to tak dávno, co takovýhle sen obrátil Evropu v trosky. Sen, který zní žít jako Bůh, ale bez Boha. Satan nabízí království světa a jejich nádherů, ale co už neukazuje, tak je jejich hřích. Ježíš ale přišel hřích přemoct na kříž. Ježíš přišel hřích odstranit. Zde bylo pokušení dosáhnout moci uctíváním božího soupeře. Byla to zkratka k mesiářské moci. Satan nabízel výklad nějakého teokratického ideálu, který ale obchází kříž a zavádí model službů a tím se sprnevěřuje Bohu. Ježíš ho ostře odmítá a posílá ho pryč. Opět z citací Tóry. Nabídku, nabídku pomoci od ďábla odmítá, protože překážkou jeho skutečnému poslání. Tože když ďábel dává, tak i kdyby dával všechny království světa, tak dává jenom proto, aby bral. Protože on bere Boha. A co je člověku platné, když získá celý svět, ale ztratí svoji duši? Ježíš v pokušních obstál a ďábla odehnal. A připomínám, že ne svými slovy, ale slovy Bible, slovy Tóry. Boží slovo je mocnější než pokušení. Ježíš znal svoji identitu, ty jsi milovaným božím dítětem a znal svoje poslání, že přišel, aby vydal svůj život jako výkupné za mnohé. Proto ta pokušení tváří v tvář tady té pravdě ztrácela svoji moc a sílu. A nevím, jaký zápasy teď prožíváte a co všechno se vám honí hlavou. Moje povzbuzení je, že můžeme se spolehnout na Ježíše, ať už se děje cokoliv. Ať už nevím, jestli výjdu z výplaty do výplaty, protože teď se mi sype auto. Ať už nevím, jestli budu moc nějakým normálním způsobem fungovat v rodině, když jsem třeba pohádaný s bráchou. Ať už tohle nebo tamto. Ježíše je řešení a můžeme se na něj spolehnout, protože díky Ježíši máme moc stát se božími dětmi. Víru můžeme svůj osud nechat prorůst s tím ježíšovým. Díky Ježíši jste neskutečně milovaným člověkem, božím dítětem, za který on neváhal položit svůj život. Díky němu máme jedinečné poslání: královskou identitu a Otce v nebesích. A díky tady té identitě se měle můžeme postavit tváří v tváři jakýmukoliv pokušení, co bude přicházet. A možná se toho budeme bát, ale můžeme říct, ta, tak ať to přijde. Teď je to příležitost obstát, protože po boku máme toho, který nad ním už zvítězil. A pak můžeme odmítnout všechny ty ďábelské nápady, které se budou proměňovat v pokušení a zamlžovat nám nějakou část pravdy, protože když uvidíme něj pravdu, tak obstojíme. Ať už je to chléb, ať už je to skok, a, nebo to faustovské pokušení moci, Ježíš je tím vítězem.